Takže čau, já jsem Meťák a já vás vítám po delší době u dalšího tutoriálu na Unreal Engine 4. Za začátku, než začneme jakýkoliv téma, se chci omluvit, že předchozí tutoriál vyšel před měsícem a další vychází, čili logicky až teď po měsíci. Já vůbec nevím, jak bych se na to měl vymluvit. Spíš jsem takhle hlavní důvod, proč jsem nenatáčel ty tutoriály, že jsem byl línej a byl jsem teda kurevsky línej. Nebylo by to tím, že bych nějak neměl k dispozici počítač, protože na něm jsem konstantně každý den. Takže jsem byl prostě línej. Je to ode mě dost nezodpovědný, protože když vás chci něco naučit, tak bych měl logicky ty tutoriály vydávat pravidelnější než jednou za měsíc. Takže já se tímto omlouvám a pokusím se vydávat videa pravidelnější aspoň jedno do týdne. Takže v dnešním tutoriálu bych se chtěl věnovat ortografickým pohledům. Vezmeme to teda stručně, to znamená, že tenhle tutoriál nebude nějak extra dlouhý, snad se nebudete zlobit. Pro ty, co už pracovali s nějakým 3D prostředím, ať už je to například Cinema 4D nebo 3ds Max, tak jistě ví, co to ortografické pohledy jsou a na tohle video se vůbec dívat nemusí. Pro ty, co ale vůbec netuší, která bije, bych doporučil se na tohle video podívat. Takže začneme tím, co to asi ortografický pohled je. Není to nic jiného než 2D pohled. To je ve stručnosti řečeno, co to vlastně je. Pohybujeme se tam pouze po dvou osách, a to po ose X a Y. Ukážeme se teda, jak se do ortografických pohledů tady v Unreal Engine dostat. Existuje víc způsobů, my si tady ukážeme dva. Začneme teda tím prvním, a to, že si klikneme na tlačítko Maximize this or distort this viewport. Dostaneme se teda na 4 pohledy, vidíme tu pohled zleva, pohled zepředu, pohled ze zhora a perspektivu. Pohled zleva, ze předu a ze zhora jsou perspektivní pohledy, perspektiva to máme náš klasický náhled na hru. Jak vidíte, tak jak se teda na první pohled můžete všimnout, tak pohledy se od perspektivy liší tím, že jsou zobrazeny v takovém bříšce. Říká se tomu skeletová konstrukce. Nebrání nám ale, aby jsme si ten pohled, ten wireframe, tu skeletovou konstrukci přepli na normální pohled, který vidíme v perspektivě. To znamená, že si klikneme tady na View Mode a klikneme na Lid. Tím vidíme kompletně nasvícený objekty bez těch mřížek. Bohužel, jak vidíte, vypadá to trochu blbě, takže je lepší používat wireframe. Každý teda ten pohled má vlastní nastavení. My jsme se o tom teda ještě nebavili, takže to přeskočíme, protože o tom se budeme bavit až později. Jo, vidíte, máte tady na výběr nějaký set rotation grid, jo, set scale grid. Jo, ještě jsme se o tom teda nebavili. Každý pohled to teda má takhle nastavitelný zvlášť. Jako důležitá vlastnost, která je potřeba zmínit, je, že jsou všechny ty pohledy ortograficky synchronizovaný. To znamená, že když já budu přibližovat pohledu left, tak se bude přibližovat i v těch ostatních pohledech. To samé je, když se budu pohybovat po těch pohledech. Takže když se budu pohybovat po pohledu left, tak kamera se bude měnit i v tom pohledu front a top. Je to perfektně synchronizovaný. Samozřejmě to teda nereaguje na perspektivu. Existuje teda víc těch pohledů, než jsou tyhle základní, takže když si klikneme tady na ten tlačítko left, tak uvidíme všechny zbylý. Máme tu teda ještě pohled zprava, zezadu a zezadu teda. Ty nejsou teda defaultně zobrazený, protože nejsou tak potřebný, protože když máte pohled zleva, tak nepotřebujete pohled zprava. Jo, logicky. Pokud bychom se teda chtěli dostat zpátky do perspektivy, tak klikneme zase na tlačítko Maximize this or distort this viewport a samozřejmě chceme přiblížit zpátky perspektivu, aby jsme se dostali zpátky do defaultního pohledu. Pokud bychom si chtěli zobrazit čistě místo perspektivy třeba jenom pohled zleva, tak klikneme na tady to perspektiv a klikneme si na left a ukáže se nám čistě jenom pohled zleva. Myslím si teda, že jsem stručně popsal ty ortografické pohledy. Ještě bych mohl říct nebo říct nějaký využití. Pokud teda jste level designer, tak se vám to určitě bude hodit. Vzhledem k tomu, že já jsem programátor, tak pro mě je to zbytečný. Jo, takže tohle ta funkce je lepší spíš pro level designéry. Já si teda myslím, že jsem to stručně už nějak jako popsal. Doufám, že jste teda všemu rozuměli. Pokud jste něčemu nerozuměli, tak to samozřejmě nezapomeňte napsat do komentářů. A já se vám pokusím vysvětlit danou věc, na kterou se zeptáte. Pokud se vám ten tutoriál líbil, tak ho můžete samozřejmě otočit palcem nahoru, pokud ne, tak palcem dolů. Pokud byste si s něčím nevěděli rady, tak jak už jsem říkal, tak můžete napsat dolů do komentářů a já se vám pokusím odpovědět. Pro další tutoriály můžete samozřejmě kliknout na tlačítko odebírat. Tohle už je ode mě všechno, já se s vámi loučím a čau.